Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska máme tady Chess Simulator po další době. Já jsem teďka, když jsme streamovali, tak jsem tam o tom mluvila, že tam je celkem, jako byly tam nějaký updaty. Já jsem to teďka hodně dlouho nehrála, přiznávám. Už mě to, ne že by mě to nebavilo, no jo, dobře, už mě to tolik nebavilo, ale mám furt jako hodně nahráno. My jsme na konci, myslím, že jsem naposledy dotočila tuhletu beach lokalitu, kdy jsme měli snad do této zóny, do této přední. A vlastně pak tam přidali update. Já jsem ji teda sama dodělala. Jsou tady vlastně přidali jenom dvě. Jsou tady vajíčka, to mám, jako i to nejlepší, jako vylepšený. A pak tady je portál někam do vody, nebo nevím. A jenže problém byl to, že jste potřebovali 250 bilionů. A ono to bylo celkem jako náročný to získat. Bylo to strašně těžký, ale my už to s Vendou máme. Asi to upravili, nebo nevím, takže my si to hezky koupíme. Portem se, já vůbec nevím, co nás tam čeká, jo. Já taky nevím. Tady ještě předělám. Ty nejlepší pety v rámci aha, tak lepší, nejlepší pety mi jsou úplně goubám, tak tady vezmu aspoň nějaký, který mi něco dávají, jsem chtěla říct, ale ono tady nic není. Každý pet je úplně k ničemu, viď? Úplně goubám, mám tady jenom jednoho, jo, a to je úplně vylepšený, kterýho jsem získala hodně, hodně dávno, ale problém je to, že od nějakého toho updateu, tak se vám neukazujou petím. A jo, je pravda, to prostě na pěst, jo. Rip, jo, prostě smula, jakože myslím si, že my jsme to ani nemáme. Jaha, no. Co? Ne, prostě vidíte to jako, že prostě smule, jo. Nejsou vidět, ale to nevadí. Je tady update v tom, že už tahleta hra, nebo tuhletu hru hrálo 20 tisíc, myslím, že 20 tisíc tam, ne, 20 milionů, 20 bilionů. 20 milionů, ano, 20 milionů lidí, tak na začátku je zase vajíčko. Já jsem si jedno pořídila, někde vám ho ukážu. Já myslím, že zrovna někde tady nahoře, no to je jedno, prostě někde. Maki, ano. Kolik máš peněz? 9 tisíc. Já mám 30. Takže můžeme otvírat. A jako na začátek je to jako rozhodně jako skvělý, jo, ale nám už je to k prdu, protože za prvý v těle těch lokalitách vám jsou fakt úplně goubám a za druhý na začátku už asi nebudeme jako kupovat, jo, takže tady si koupíme a jsme fakt jako ve vodním, takže doufám, že budeme mít nějakého, ježiš, tak tohle je hodně hezká, jako. Já mám dokonce, už jsem dostala tu epic. Já tu jednoprocentní, nebo tak to epic teda, pardon, no, tu jednoprocentní, no. To já teďka nevím, já si možná tyhle ty škrtnu, že je nechci a rovnou budu chtít jenom ty spodní, protože nechci, aby se mi zahltil celý, no co si budem, celý prostě inventář. I jako, co si budem, jako ty pety, které já všichni mám, tak já jsem si je vytřídila a nechala jsem si tam třeba vždycky jenom jednoho od každého, jo. A ono jako i tak, jich mám strašně hodně. Hele, já nechci říkat, já jsem teďko teda sebral nějaký ty pety a všichni ty pety se úplně k ničemu, dávají ty to všechno dvakrát, já mám dokonce ještě 15 milionovýho draka, který ti to dává daleko víc. Dobře, takže tak mi může, Vendo, tak pojď se mnou tady na tyhle ty. Jdem úplně na začátek, jdi na spawn. Jdem si tam koupit nějaký vejce z těch 20 tisíc, 20 milionů toho a ten ti dá tady aspoň. Hele, jo, tady jsou vidět, tady, no, tebe nevidím, u sebe je vidím. Tyhle ty mám toho 5% a ten ti dává teda tady momentálně krát 485, ale v tamtý zóně ti dává aspoň krát 10, jo. He, čum, jo, to je zajímavý. A ty pěti, čum, kolik ti dávají tady? Krát 750? Káš, počkej, podívám se. Jak jako 750, já tady mám 450. Jo, 750. To je nějaký divný, že máš 750, já mám u toho krokodýla 450. Že to mám u všech těch petů. I když to je uncommon, divný. Common, nebo i epic, tak mám 750. No to je fakt divný. Máš nějaký bugnutý, ne? Lidi, já nevím, jo, asi to je rozbitý, není, ale já mám dvakrát epic, takže si nějaký jako vezmeme tady, protože tam očividně fakt byly úplně k prdu. A trošku mi přijde, jak kdyby to udělali úplně od začátku, jo, jakože, jo. Jak kdyby to byla jako první ta zóna, jako máme tady, tak jako, že to byla ta vodní. Špatný jako nápad to vůbec není. No. Vážně jsem dostala tolikrát už epic, jako já se nezlobím, ale jsem ráda. Tak on je teďko pětkrát lucky tady event, že jo, takže tím jo, to je, viď. Jo, to bude no, ono. Nicméně já přemýšlím nad tím, že bych si teda tyhle ty 20 milionový krokodýly teda hodil nějak do sebe, ale tady máme vedle sebe rovnou ten golden. Rozhodně, takže já to udělám taky. No, jako jdem to rovnou vyzkoušet. Že ten slon je strašně hezký. Nebudu tady máš dávat toho slona, jo, dáváš dohromady, jo? Ne, budu taky dávat toho krokodýla, protože má nejvíc, ale ten slon je strašenský fialový, jo, takže to je fakt jako hezký. Jo, takhle. Já teda jsem si dal jenom ty krokodýly, já ty slony ani už ani jako neberu. Já si je tam taky teďka vyškrtnu, ale dám si taky krokouši tady dohromady, mám strašně moc diamantů, já jsem je tam teďka sbírala poctivě.
A dáme jo. Si, možná si je vydelítnu, asi možná jo. No, co si budeme teďka, mi tady prostě překáží. Já jsem si teda to už dělal dva goldový, teda ty krokodýly, takže mám taky. Já si teda tyhle ty dva škrtnu a dáme prostě, ať se otvírají vajíčka. I když já dám asi vlastně téčko, já můžu, dobrý. Otvíráme vajíčka, uvidíme, co z toho dostaneme. Vedle nás je týpek, který má samý huge, dokonce i tady máme. Já jsem dala téčko, ať se to jako obírá furt. Takže tam je i nějaký procent, tady máme free hatch, když budete otevřet toho tolik a tamhle toho tolik a budete hrát hodinu. Tak uvidíme zda, jestli to dodržíme a něco dostaneme, to nevím. Snad dvě hodiny musíš, myslím, že hrát. Já myslím, že jenom hodinu. To dostaneš vajíčko, ale pokud budeš hrát dvě hodiny, tak se ti to tam započítá, potom ještě zároveň musíš 500 čestek otevřít snad a takyhle další kraviny, no. No, jasný. Takže to, my si tady prostě nějaký nazbíráme a pak se vrátíme do tamtý zóny. Už jsme tady něco vyzbírali, já mám 4 goldový, jedno klasický, už se mi tam nechtělo upřímně stát moc. Ani nevím, kolik tady stojí ty meče. Taky nevím, podívej si schválně. 5 kilo, 50 tisíc, 650 tisíc a 15 milionů. Rovnou našetříme na ten druhej. Jo, to už tak mám, pohodě. Nebudeme, jo, tak já ne, já si tady musím rozbít tu čestku, vezmem si tady dáreček krát 5 coinů, teda krát 2 coiny, chápeme se, jo, 50, no tak to budu velkou meč, meč s chaluhama. Chaluhama. Škoda, že se ty chaluhy ještě jako nehejbou, to by bylo jako hodně epický, si myslím. Ale bohužel, no, to bychom asi chtěli jako moc. No, my vždycky chceme můžu, jako víc. Můžu už do další lokace. Super, ty máš huge. Proč? Ne, za 75 tisíc mám, nebo co myslíš? No, za peta, že máš nějakýho velkýho za sebou. Aha, já ho zase nevidím totiž. No, mám jedno huge, to mám od Cookieska, protože to byl nějaký daný event, ale to už dávno nejde sebrat zase. To tady prostě zase Cookiesek někdo podváděl. Já jsem se jednou připojil, Cookiesek řekl, na, vem si to, já to stejně hraju. Já, super. O, jasný, chápu. Tak, beru si taky ten druhej a jdu za tebou, 75 tisíc mám, jdeme dál, rovnou tady budeme i kupovat vajíčka, uvidíme, no, nebo takhle, řekni nám, jak je na tom, jestli jsou, zda jsou dobré. Hele, to nevím, já jsem teďko všechny škrtnul a nechal jsem si, aby se mi tam dal jenom ten jednoprocentní, ale tady máš nějakých kaluhový monstra, nebo co to je? Já koupím jedno a udělám něco. Hele, já jsem rovnou dostala rareovýho toho, aha, to jednoprocentní jsem dostala. To si děláš srandu ze mě. Ne, a ten dává krát 5,8 a 6,4, takže zase stále houbám. No, pro nás tečko, jo. Vůbec se nekupuji. Máme ty goldový, no. Vůbec se nekupuji. On je ten základní tam ten je jako furt lepší, takže nevadí. Jo, no. A tak aspoň, že nějaká možnost tady jako je, jo, potom, takže jsme tam něco novýho získali, viď, jako na začátku. To je pravda, já možná stejně, jakože asi pak, i když dotočím tohleto videjko, tak se zpátky asi vrátím zpátky dopředu a zkusím tam získat toho nějakého velkého, i když ono to je strašně velká malá šance. Ale myslím si, že když ta možnost je, tak je fajn to vyzkoušet. Jinak, co jsem si všimla a co se mi jako fakt hodně líbí, tak jsou tyhle ty party, ty bublinky, všimneš si toho? Jo, jsou hezký. Jako to se mi hodně líbí, že to je takový originální vlastně i, jako to jsem asi myslím, že nikde neviděla takhle jako v nějakým, takže to se mi mega líbí. Jinak v další zóně, teda máme dokonce enchant, který máme i někde v té první zóně, nebo v té druhé, nevím. A máme velkou čestku, po dlouhé době máme velkou čestku. To jo, no, to je pravda, tady už dlouho už nebyla, no. Máme, ano, přesně tak, po dlouhé době a dost nezvyklý, že máme vajíčko na pravý straně, to je velmi nezvyklý. Počkej, já ho tam ani nevím, a jo, vidíš na to. Na pravý straně je fakt jako hodně nezvyklý. Já si možná našetřím těch 7,5 milionů, než abych kupovala meč, nebo koupíme radši meč. Já nevím, mě teda přijdeš tohle celkem jako, rychle, no. Jako jde to rychle, jako má to dobrý damage, takže to. Vylepšila jsem si nějak i to krokodýla, že mám dva rainbow, dva goldový a pak mám teda z téhle tý zóny tuhle tu lava jellyfishku. No, byla jsem líný prase a už se mi tam nechtěl stát. Co je tady ještě do výho, tak jsme si všimli, že v upgradech, jakoby na vás, jako na vás prostě, tak tam je upgrade na to, že mácháte rychlejší, jakože tím mečem. Je to vcelku drahý, jako utratila jsem poslední upgrade, je snad na 1,2 biliony, fakt hodně drahý, ale dala jsem to. Mám tady ještě dáreček, který si tady vezmu. Jo, 5 minut, tam je jak houbám už. Takže tak. A říkám si, už mám jako 1 milion, že bych si pořídila ten jeden mečí? Možná jo. Já jsem sice jako nechtěla, ale já si asi koupím. Bude to zase jako lepší damage, bude to rychlejší a tak jo. Kolik vůbec ten meč stojí? 650
tisíc. Aha, no tak to nemám dávno, no to beru. 650 tisíc a myslím si, že teďka, když už jakoby budeme ničit ty česky, tak to bude rychlejší samozřejmě. A ono, co si budeme, jako tak či tak by to bylo rychlejší, jo. Ale trošku mě mrzí, že vidíme pety ostatních a u sebe ho nevidíme. To je pravda, no. To je takový prostě, a že vám tam za tím zadkem někdo chybí, jo. Takové prostě, jako že vám prostě něco chybí, no. A bohužel. Teďka se budeme snažit nazbírat těch 7,5 milionů, což si myslím, že asi nebude trvat nějak extra dlouho. Ale jako nějakou dobu nám to jako potrvá, takže bohužel jako teďka tady trošku chvilku space. Já určitě bych chtěla zkusit udělat tuhle tu velkou čestku a zároveň si hodit na tenhle ten meč nějaký ten enchant, když ho tady máme k dispozici, protože se mi ho nechce hledat v jiný zóně. No, Maki, mně se podařilo teda získat teda dalšího rainbow, takže no, mám super. Rainbow toho krokodýla dvakrát. Je super, že opravdu dává krát 40, to je prostě super. Takže snad to k něčemu bude, no. Rozhodně, určitě ano. Momentálně mi chybí necelých 30% k tomu, abych šla teda do Shark Dean, nebo Dean, nevím. Den, spíš Den, no, jakože jo, nevím. A jako hodně čestek jsme tady pokosili, fakt už to dlouho trvá. Sice jako kosíte je fakt jako rychle, ale moc toho peněz jako nejde, takže to je trošku jako napred, že u toho jako skejsnete, jako fakt jako hodně skejsnete, ale ještě to není, jako mohlo by to být horší. Mohlo by to být horší, což není, co jsme rádi, ale jako trvá to dlouho. Můžeme si všimnout, že jsme v této zóně úplně sami, maximálně tady s Barčou nebo s Nicky, jedna z nich, já vždycky nevím, která z nich to je. A nevím, jestli ty lidi teďka jako hodně často jsou na začátku a získávají ty velký pety, že chtějí za těch 20 milionů. A jako vůbec se jim za prvý nedivím, ale oni to, já nevím, spíš asi to mají jenom kvůli tryhardu, nevím, zda to mají dohraný až do konce, protože jakoby to vajíčko na začátku stojí jenom 1000 gemů, což jako není moc, jo. Já bych to dal klidně jako za víc, jako fakt za víc. Ale bohužel, no, já to netvořím. Možná by Smaky něco vytvořit měla. Ne, že to by dopadlo. To by dopadlo. Rozbitý by to bylo, nefungovalo by to a já bych se na to ještě v polovině vykašlala. Neli, tak po 10 minutách. Takže tak, co trošku mě mrzí, takže tady máme furt Svendu jakoby zaseklej spin, sice jsme spinovali, ale furt máme vykřičník, takže to je takový jako napad. Ježišmarja, takže mi tady dělat vůbec nebudu, protože to velice, velmi dlouho trvá. Tady Svendovi pomůžem s čestku, že aby se jako neřekla, já jsem trošku přiživě. Chybí mi teda 1 milion, což už je jako kousíček a rovnou se pak podíváme teda, co je dál. Teďka upřímně nevím, kolik stojí ten další meč, ale rozhodně si ho pořizovat nebudem, dokud nebudeme v té další zóně, že se to jako vůbec nevyplatí. Že 6,5 milion, že stojí, myslím si. Je to možný, ale rozhodně chceme jít do další zóny, než že bychom si pořídili další meč. Ale přijde mi, že tahle ta zóna, co do které chceme, a pak je tam ještě za ní. Možná už další zóny za nima, tak nejsou, protože si nejsem jistá, buď to ještě není načetlý, protože jsme daleko, anebo tam fakt nejsou, já nevím. Ale je to vidět, že jsou jako rozdělený, no. Jsou ty části, možná tam jenom právě nevidíme. Spíš si myslím, že to není jenom vidět, že to není načetlý, ale no. Já tam vidím i vajíčka v dálci, takže jako Jo, to jsem tam taky viděla, no. Sakra, nemůže se nějaká čestka sponout tady, mě se nechce tak daleko. Tak, možná poslední čestku ničím, nejsem si jistá, chybí mi 200 tisíc, tak uvidíme a můžu jít dál, nevím. Já už jenom taky 200 tisíc. Ano, nemáme to načetlý, tam jsou pak ještě další, ježiš, ještě dost jich tam je jako těch zón, což je jako fajn, takže možná to asi pak budu zkoušet, nebo zkusím jako dál hrát. Koupíme si tady za 100 tisíc vajíčko nemám, tak si tady koupíme, nebo zničíme čestku a pak si to teprve koupíme. O, tak tady z této čestky nebo z této zóny už toho jde líp, koupíme si jedno vajíčko, aby se neřeklo, máme želvu, máme rybu bez máš očí, želvu. Ne, ona má oči na straně, že tak to bylo fakt divný. A až tady se ti vyplatí kupovat vajíčka. Fakt? Jo, až teďka jsou stejně dobrý jako ty krokodýlové, který máš vlastně z toho vajíčka za ty džemy. Takže až tady se to vyplatí, dáme si tady enchant, počkej, já vím, že můžeš mít. Říkala s náhodou, že tady jsou želvy, tady jsou žraloci. Ne, já jsem chtěla říct ryba, ona to... Jsi převolé, nesmíš mě poslouchat. Tahle ta žlutá je prostě až od tý žlutý, je to lepší, jo? Dobrá, tak ty já si první... žlutou teda zaškrtávat nebudu. Ne, no, to bych klidně nechala, to je stejně dobrá jako ten krokodýl vlastně. Yeah. Takže proč ne? Já tady zkusím vajíčko. Ježiš, no tak ta čestka bude hodně dlouho trvat. Ale rozhodně to zkusím.
Zajímá mě, kolik z toho dostanu za první peněz. A za druhý, vlastně teďka to tady můžu nechat dělat, odejít a nic nedělat. Nebo já vlastně můžu dělat, ale ta postava nemusí nic dělat. To bude asi celý úděl našeho celého dílu tady. Jinak, na co já jsem se tady ještě koukala, když jsem tam šetřila, tak jména se mi tady nějak moc nezměnily. Můžu mít jako 5 hodin, jako má Venda, protože 24 hodin jsme ještě nehráli. A nebo pak teda ohledně profilu, tak mám teda nahráno 16 hodin, což jako fakt teďka jsem to dlouho nehrála, takže jsem si, že by tam bylo jako víc hodin, což teďka fakt jsem nehrála, takže jako to je celkem dobrý. Celkově, že mu jsem měla 6,1 bilionu, což je jako hodně dobrý a hodně jsem toho utratila. Čestek mám 1,6 tisíc rozbitých, jako dobrý statistiky, jsem myslím, mě se ty statistiky mega líbí třeba. Samozřejmě si tady vezmu i tuhletu sezonu, co tady jsou nějaký věci, sice nevím, kdy končí nebo tak, ale něco jsme získali, něco jsme udělali, tak si to rožeho vezmu, nebudu to tam nechávat, to by byla veliká škoda, byli bychom blbí. Asi tak. Možná si na videjko tahle ta česka nebude rozvitá, to si uděláme spolu s Vendou. Já bych to tady ukončila, možná to bude kratší, ale to vůbec nevadí. Ukázali jsme si to, že se dá pokračovat dál a pokud se zase k tomu někdo vrátí, jako my tady s Vendou, tak prostě až od třetí zóny se vyplatí kupovat vajíčka, jinak ne. Takže tak. Já si myslím, že to kratší nebude, podle mě to natáčíme docela hodně dlouho. Jo, to je pravda, ale dlouho jsme fakt jako nemluvili a jenom kupovali. Takže jo, tak, to je pravda. My se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.